má nový update. Storky má nový update. Storky má nový update. Konečně se česká aplikace na chat fiction dočkala nového updateu, ve kterém si my, čtenáři a i pisálci, můžeme najít to svoje. Nově budete moct do svých příběhů přidávat obrázky a gify z gify.com. Takže pokud váš příběh má být o něco děsivější a potřebujete tam zadat fotku, kde je temná místnost, což je očividně dost divný, ale dobře, tak ji tam můžete dát. A nebo pokud chcete udělat storku trošku reálnější o skutečných lidech, můžete tam nově dát i jejich fotku. A pokud váš příběh má být ještě o něco děsivější a potřebujete do toho zvuky, nově si tam můžete nahrát třeba, jak skřípou prkna na půdě, a nebo děsivé hlasy zpoza dveří. A nebo si to můžete taky využít na trošku jiný žánry. Však víme, ne? I love you. If you know what I mean. A pokud se váš příběh hodí do více kategorií než jedné, můžete nově využít i štítky. Samozřejmě můžete využít i k něčemu jinému než jenom více kategorií, aby prostě si váš příběh našel ty správné čtenáře. Nově se taky změnila hlavní stránka. Krom top 10 najdete taky doporučované storky anebo prémiové. Ty jsou od nejlepších uživatelů storky na světě. Abyste ale tyhle ty funkce mohli využívat, potřebujete mít aktivovaný prémiový účet. A ten si můžete aktivovat pomocí bodů. 50 takových bodů dostane každý, kdo si aplikaci novina instaluje anebo aktualizuje. To znamená, že i ty. Přesně tolik bodů vám stačí na to, abyste si aktivovali prémiový účet na jeden týden a zkusili se, jak to takhle chodí. Tak. Ty body si můžete samozřejmě taky koupit, ale já vám poradím, jak je získat zadarmo. Teď to funguje tak, že když napíšete storku, která si získá 25 srdíček, dostanete 50 bodů okamžitě. Když vaši storku si někdo zobrazí 50krát, dostanete 25 bodů. A aby těch příležitostí nebylo málo, existují taky promokódy. K tomu svému se dostanete na svém profilu v sekci statistiky a když ho potom budete sdílet na vašich sociálních sítích, dostanete odměnu nejenom vy, ale i ten, kdo ho použije. Takže tohle byly všechny aktualizace teďka, co storky má. My se na vás budeme těšit. Kdybyste si chtěli přečíst něco ode mě, stačí si vyhledat Martina Krauzová. Najdete tam všechno, co jsem zatím publikovala a máte tam právě jednu prémiovku. A my se budeme těšit na vaše příběhy. Ahoj!